보여요. 아, 스피드 승부라이더 11위에 20세대 앞고 슈퍼 오크마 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 No a když už ty zbranské tady máme, tak jim tady trošku udělám reklamu. Takže ročně pořádají krátka zhruba před měsícem se tak událo. Už budete mít zájem. Počela se pohlídat a webových stránkách obce a webových stránkách sporu, kde jistě všechno avizováno. Otahuj, otahuj, otahuj! Velice zdařován s bohatým programem, krásným programem a bohatým účastníkem.